Rád. Dálku žen ovlivnil výpadek největší favoritky Veroniky Šátkové, 8. z letošního mistrovství světa do 17 let, která po dvou přešlapech si dávala velký pozor na odrazu, vlastně se ani neodrážela z prkna a nakonec zaznamenala jenom 522 cm a neprošla do toho užšího finále a tím vlastně umetla cestu k vítězství svým soupeřkám. Velké zklamání pro závodnici, jejíž osobní rekord je 613 cm. No, tak první dva pokusy byly přešlapy, ten první byl malinký, tak to mě mrzí, protože to by určitě na finále stačilo. Myslím si, že i ten druhý, ale ten byl velký přešlap. No a ten třetí pokus, na to už jsem neběžela a nějak nevím, no. Dneska to prostě nebylo ono.